Jak vidíte, pořídil jsem se i na pevňáka, tak vím, že ne. Ty vole, nepustí mě to tam. Hle, asi pokračování drtikolunový. Mhm. Čau. Zdar. Vítejte u dalšího jakoby bikerského videa. Odlami. Trolami. Na kole. Na kole. Chtěli jsme jít dneska na Klínovec. To byla to jedna z alternativ. Akorát dali na Facebook příspěvek o tom, že makají na německý, tam rozkopali jeden kousek. A tak jsem tam dostal komentář s dotazem, jestli na víkend bude jako průjezdná, nebo bude nějaká objížďka nebo něco. A jelikož neměli ani jako... Chudáně si neměli chuť, prostě neodpověděli na dotaz zákazníka, tak jsem si řekl, tam vám prachy nepovezu, jedeme na peklák. Jelikož jsem po třech výletech do Itálie toto léto přibral zase 5 nebo 6 kilo, tak jsem se nasadil na 2 týdny redukční dietu. Pokud nevíte, jak to probíhá, tak tady. S tím, že mám příjem 1000 kilokalorií denně, tedy výrazně pod bazál, což jsou nějaký 2200. Takže jsem takový jako Takže za prvý to je důvod, proč dneska nebudu hrotit žádný nový skoky, žádný výzvy. Takže kdo chcete koukat, jako jak případně občas umím jezdit, tak dneska ne. Pokud chcete psát komentář, že jezdíme na hovno, podívejte se na název tohoto kanálu, třeba vám něco dojde. No a druhý důvod, proč určitě dneska nechci hrotit žádný nový skoky, nebo nedej bože přes cestáky, tak je tohle. Nevydržel. Chtěl jsem brzdy vyměnit až za rok. Ale už mě ty Shimano tak štvaly, že prostě jsem koupil houpy a dneska na nich pojedu poprvé. A jakož brzdě jako děs, jako hovado. Tak třeba půjde. Tak jo, počítám s tím, že dneska půjdu, beru si velký chrániče, i když bude velký vedro. A prostě ne, je mnoho důvodů, proč dneska nebudu nic zkoušet. Takže jenom tak se podíváme, co tam je za novinky a to je celý. Jedem drandit. Jedem drandit. Rozmýšlíme, jestli si dáme náročnou trať pro zkušené jezdce, anebo extrémní trať pro experty. Já si myslím, že budu v pohodě, ale mám na tom poule hovado a bolí mě hlavu. Hele, ty udělali nový service point. A tady je starý drtikou. Drtikou, vole, jak říká on, drtikou, vole. Ty co tam za převody? Tady víme, že je ten skok, ty ten by šel do prdele. Tak třeba příště. Hop, jsem říkal, že na podruhý tam padne, vole. Ty jste se postrali. Ani tady nic není, hele, hop. Hop. Tady by všechno jako šlo, ale já nějak jsem zjistil, že vlastně třeba od půlky loňské sezóny v sobě nemám takovou tu touhu nebo potřebu skákat větší a nový a další věci. Jak to prostě jako ze mě vymizelo, vole. Čekáme na Barunku. Při troše štěstí to mám nahraný. Jseš dobrý? Dobré. Hezky si volit stopku. Hle, asi pokračování drtikolunový, jak říkal Piotr. A jo, jo, tak jedem. Tak jedem, ukaž to, to tady je. Jo, takže jsem to skončil, no prostě nějak nemám, hop, dropánek, no tak hezky. Nemám nějak potřebu prostě skákat nový věci. Navíc mám dietózu, nemám cukre. Wow. No, jsem si poprvé škuhrábnul na tu přední brzdu a ta kouše. Kurva, proč jsem nejel vrškem? Vrchem. Nechci jezdit spodem. Jinak pokud vím, tak předělali airlineu nebo co a hip hop. Co je tohle?
Dobré. Ale je tam samozřejmě jako, my tady to nějak zhrkáme, že jo. Ale ty skoky vlastně to nevohčíješ. Tam buď přežiješ, nebo zhebneš. Antýko, počkej! Tak, a tady co? Tady se to spojí. Jo, to je ta lajna z Loňska. Nová. Chy to rodeo, nebo co to je? To zase dostaneme bídu v komentáři, vědete ani, jak se to jmenuje. Vědete ty vole na brzdách, ty vole pověšený na brzdách. Prostě tak pověšený na těch brzdách. Mám dobrý brzdy a můžu ani být pověšená. Hop, ty vole. Hop. No a to asi stačilo, ne? No tak to už ne. Ta už je na mě velká. Já už jsem sice velký kluk, bude mi 40, vole, ale to zase schytáme další bídu. Proč to jezdíte, že to neskakujete, vole? No dobré, drti kolonové. Krátka. No a teď krátce k těm brzdám. Já měl sice natočený video z lanovky, ale jakou neopatrností jsem si ho idiot smazal. Takže povíme teď. Jak vidíte, pořídil jsem se i na pevňáka. Zejména z důvodu toho, že nemám rád na dvou mých kolech jiný brzdy vozit náhradní destičky v ledvince jiný, tak je to můžu libovolně střídat a hlavně neřešit a nezabývat si tím hlavu a řešit jiné věci. Takže, proč jsem si je pořídil na pevňáka? Protože jsou vlastně za mě úplně skvělý. Brzdě jak blázen, nezazdušňují se, pravda. Odzdušnit je trošku jako ser, ale když to člověk udělá, tak držej, nemusí na ně šáhnout. Já nevím jak dlouho, nechci říkat 2 roky, ale třeba barujem a od nějakého ledna a nemusel se s nima dělat nic, vůbec nic. Na endurku mám samozřejmě pravou krytku expansky žlutou, ale ona ta žlutá lmeno oranžová je u houpu spíš oranžová, takže to si nechám u Andreje z Flowcycles přeeloxovat. A když už neumím jezdit, tak to sakra musí nějak vypadat, ne? Ač bych z hlediska nějaký výdrže na endurko dal ty pancéřované hadice, tak prostě se mi nelíbějí vizuálně, takže mám tady ty klasický. Ale doporučuju, jelikož se relativně dost mají tendenci lámat, nebo takový měkký, tak tady já ty kritické místa hodit smršťovačku. A tím jsem zakryl i tady ty hnusné šrouby, vatice v barvě hliníku, který mi tam taky jako nehrály, no. A jinak k tomu chodu jsou lehčí, jakože nepotřebujete vyvinout takovou sílu jako u Shimano, což vlastně zní hrozně divně, že jo. Že Shimano jsou brzdy jako on-off a hrozně lehoučký, strašně silný páky. Když je dáte k Magurám, který nemají tak silný páky, tak to kope jako blázen. No ale tohle ještě vlastně lehčí. Na rozdíl od Shimana, ta páka nemá takový přirozený odpor v tom bodě, kdy začíná zabírat. Takže v tom prstu necítíte v té páce tolik jako, nemáte ten feedback takový jako u Shimana. Ale člověk to pozná o tom, co dělají jeho kola a jeho kolo, že jo, takže to je prostě jenom o tom si na to zvyknout. No a to je důvod, proč jsem dneska nechtěl a nebudu nic novýho skákat a vymýšlet. Samozřejmě ještě spolu s tou dietkou, protože nemám takovou tu výbušnost. A prostě za ten risk to nestojí, no. Ty brzdy fakt jako brzdě jako blázen a nechci někde na dopadu udělat nějakou blbost, hrábnout si neopatrně na přední, tak jak jsem hraval do Shimano a vlastně skončit ve stromě nebo tak, no. Jinak, mám tam černý galfery, na endurku, na pevňáku mám ty zelený houpy, originální. No jelikož já jsem trošku pokusař, tak mám objednaný i destičky z AliExpressu. O tom bude nějaký samostatný díl, až je vyzkouším. Možná bude z nemocnice. Tak jdem pojezdit ještě nějaký tady trailiky. Nebo pojezdit, no znáte, jak to je v našem případě, že jo. No ne, já jsem si poprvé v životě jako jenom tak zhruba najel, jako. Jo. To ještě bude trvat třeba rok.
Korydu si ještě dáme a napojíme se na zmiju, protože já na korydě a Baru na zmiji máme nějaký resty. S tím, že Barunce věřím, že ten rest jako dodělá, ale já když to teďka vidím, tak vím, že ne. No, točíme. Hezky to v pohodě vytočíme, jedem. Ne no, prostě ne, vole. Ty vole, to bude další bída, vole. Naučte se nejdřív zatáčet a pak teprve jezděte na peklák, vole. Tak to odmítám jako, jsi tam zase podváděl. Máme si skalku a přepneme to na Barunku. Prostě tam ta hlava není, ty vole, nepustí mě to tam. Přitom prostě jenom jedeš, tady jedeš přes kamínek a tady jedeš přes kamínek, no. Barunce, věřím. Já nevím, co k pekláku říct. Dobře, tak já začnu obecně. Když vyhrál peklák náš Bike Park Battle loňský, když jsme vždycky srovnávali vyřazovacím způsobem bike parky a jeden postoupil dál a takhle a prostě vyhrál peklák, tak se ozvaly hlasy jako jak může peklák vyhrát, když prostě takhle malý kopec. Jasně, kdyby tyhle chlapy měli třeba ten dar, že by měli kopec v říčkách, tyhle tak říčky jsou takovýhle, jenomže vlastně oni mají k dispozici jenom ten dekopec. Ale všechno, co tam dělají, dává hlavu a patu. A hlavně to dělají a přemýšlej u toho a dělají to srdcem a je to krásné. Víš, jsou to detaily, jo? Třeba prostě vědí, že tam lidi podkládají klanovce pití a tak udělají co? Hele. Hele, vole, a tohle je to, o čem mluvím, vole, že když chceš, vole, chceš pro zákazníka udělat něco a přemýšlíš, vole, tak to prostě jde, vole. Taká ale blbůstka, vole, jo? Jedneš tam pití, vole. O, jako úplně studený to není, jo, ale nápad je to hezký, vole. Nebo postaví záchody na parkovišti se sprchama. A logicky je to v bike parku. Udělají tam co? Stojana na kola. Protože prostě používají mozek, vole, a dojde jim to. Nebo dají klanovce háčky na baťohy. Jasně, prostě prkotiny, ale skvělý. Skvělý, nahoře, dole mají service point, nahoře mají service point. Postavili baráček vkusnej, jako pokladná půjčovna a to, kde dřív měli zákulí, tak dneska prostě bohužel jako další sezení, mají tam plachtu jak na Mnichovském olympijském stadionu a je to prostě skvělý. Kdyby všechny bike parky byly provozovaný lidma jako tady, ty vole, tak je prostě na světě krása. A to pak, vole, můžete, vole, zastánci bike parku Špičák a podobně psát jako jakýkoliv hovna do komentářů. Ale prostě ne, Špičák nedělají lidi, kteří to dělají ze srdce a dělají to dobře, nedělají to dobře. Otázka je taky samozřejmě nějaký rozpočet, že protože taky už je zhručilo spoustu peněz. Ale no tak podražili, no, za inflace, za druhý prostě nabízejí víc služeb, no tak prostě ta permice dneska stojí 500 pade, no a co ty, vole, jako, mě jedno je sám za permici 500 nebo 700, jako, prostě jako, jo. Na nic, jdeme hodnotit, plus minus hodnocení. Připomínáme, že co dobrý bylo, přestože se to nezměnilo, to dostává plus. Co špatný bylo a nezměnilo se do plusu, je minus. Co třeba špatný bylo a posunulo se trošku k lepšímu, je na plus. Personál je tady vlastně skvělej za mě. Super plus. Plus. Lamovka, vzhledem k tomu, jaký je to kopec, tak vlastně furt tam mají ty gumy udržovaný, nerozpadá se jim to, provazy krásný. Všechno je tam funkční, v pohodě, jsou milí, nandají vám to. Ne, personál, že nepinde. Ale víš, jako já třeba jinde říkám, že můžu na lavce jezdit jenom sám a nemůžu se povídat s kámošema, ale tady to nepotřebuji, protože tady ten kopec je krátký. Takže lamovka za mě prostě je dobrá plus.
Gastro asi dneska hodnotit nemůžeme, protože tam vlastně to nedělá bike park, ale mají tam bohužel nějakou smlouvu s někým a nějak nejde odpovědět, nebo já nevím, jenom co prostě jedna paní povídala. A dlouhodobě to stojí tak za hovno za nás, že jsme se dneska prdli. Byli jsme do restaurace, do hotelu Bravo. Ale za 6 minut tam jste na kole, jsou to necelý 2 kiláčky. Dobře jsme se najedli. Však se koukej. Taková dieta, to je dobrá věc. A pohoda, a já jsem pak spokojený. Takže plus, parkoviště skvělý bylo, skvělý je. Na záchodech mají vkusný QR kódy, že pokud tam kempuješ, prosíme, uhrať tady parkovní přesunost. Já to jakoby tak nenásilně, že lidi si myslím, že nemají potřebu to ochcávat. Že prostě jako i nahoře, jak je ten stáneček s tím jídlem, že tak taky prostě tam máš QR kód nebo kasičku a je to jako takový zložený na důvěře, myslím, že to lidi jako, že to prostě funguje. Takže plus, hadice. Já, když jsme přijeli, dělali si tam srandu týpci, že já, hlavně se najdou hadici. Tak ano, tady najdeme. Tady je vidět. Tady jako je dobře umístěná, logicky. Protože je dobře myšlel, když ji umístěval. Samozřejmě měl asi možnost tam vést nějaký vodovod a no, ale dobrý plus, vole. Údržba trailu. Všechno dneska ráno vymetený ve vůni, že jo. Jeden kamínek na Mechovce teda, ale to asi dovydrlo v jízdě před námi. Že jsme jeli až od druhý jízdy, řekněme. Ale vlastně plus. Ale tady tam furt něco novýho. Ano, a to je zábavnost trailu. Předělali airlineu, ale tak to se nás netýká, že jo. Tam, abychom tam jezdili na ty naše dvě skočky, ale to ne to. Ale ten drtíkl zase prodloužili. Nějak tam ty spoty rode a tohle to nějak jako teda... Zase otáž do údržby, ale mě jde o to rozšíření, že vlastně ta zábavnost je zase vyšší než bývala, že zase to poskytuje víc. Takže plus. Takže potom, co jsme dali plus, všechny pluska, poprvé v Nauders, což je taková otázka, jestli já s tím videem trošku nepředskočím frontu. A pak zase dál budu jakoby půl roku ve videích jezdit na Šimánech. Ale tak ano, nic. Každopádně to podruhé, co dáváme samý pluska, ale zase to gastro. Ale mě skladá podpady. Prostě skvělý. No a ještě k tomu, a ať máte co komentovat dolů, že jezdíme tušku a nemůžeme hodnotit bike parky, protože prostě vlastně dceři naučíme jezdit koupenky, vole, a já nevím, vole. Tak já už jsem to říkal na tom drtikolu, nebo kde. Já prostě v té hlavě už nemám potřebu si jako dokazovat. Já jezdím na kole pro zábavu, prostě vlastně začal jsem v 35, vole. A prostě, já jsem prostě, vím, že prostě ty věci jako neskočí. Prostě se neposeru, že jo. No, tady nějaký přes cestáky, jako, proč bych tu hlavu prostě lámal, asi to chtěl hlavně užít. To ještě bude trvat třeba rok. Je mnoho důvodů, proč dneska nebudu nic zkoušet. Kdo byl? Já nevím, jak se jmenuje, takový ten... To je Kuba, která Lukáš. Lukáš? Taky v tom máš bordel. Takže jsem jenom chtěl říct, nezapomeňte, když ho dám já, vy ho dáte taky. Čus. Tak se na něj teďka budou stát ale fronty, ty vole!